Zdravíčko, dámy a pánové, byli jsme pozváni na premiéru Zeinova filmu Bezestná noc. A podle jisté ukázky usuzuji, že půjde o psychologický horor. Nicméně tady ještě máme jistým způsobem moc samozřejmě prozkoumat tyhle ty oblasti. Máme za úkol samozřejmě ještě tu uličku celou prohledat. A vyskočili jsme ze skurvených dveří hnedka pryč z toho filmu, jelikož jo, je to drsný film, takže musíme zdrát. No dobrá, tak jo, musíme to tady celý prohledat, takže kde pak se musíme se samozřejmě jak jinak ještě dostat přímo do promítací místnosti tady z toho filmu, už jen kvůli tomu, že ten film fakt musíme důkladně prozkoumat, přímo ohmatat každou pásku, každou chvilku toho filmu, jelikož je to fakt úžasný film. Tak jo, ty dveře jsou zamčený, to znamená, že jediné, musíme ho trochu přepsat, takže kout slova, jenom tam nahoď. No, hnedka je lepší záležitost. Mám pocit, že se nic moc nezměnilo. Musíme nějakým způsobem si dostat samozřejmě na střechu, a to je zase to zamčený. Takže to přesouváme dál. Ukázka ztraceného filmu? Tak to tam nahoď. Tohle je nejdál zatím, co jsme se dostali. No jo, a furt zamčeno. Tak ještě do třetice všeho lepšího. Nejlepší v New Yorku. A je taky dost pravděpodobný, že to taky tudy nepůjde. OK. A furt zamčeno, no nevadí. Vypadá to, že přes té dveře se fakt nedostaneme. Je to dost pravděpodobný, všem kvůli tomu, že ten film to je fakt drsný. Tak jo. Policejní auto? No trošku jináčí záležitosti, co? Tak to prostě vem. Skurvený světlo, ani to nepotřebuje světlo. Jo, takhle, jasně že jo. Skurvený přesah, kde pak máme druhou část? Tady. Tak jo. Schválně, co pro nás Casey tentokrát má. Tak to jen správně zase nasměrovat, jenom lehce a je to. Tak to tentokrát není, Casey. I'm sure we'll just chant some ceremonial stuff. Nothing to it. Well, it's about time. We paid our dues. Made plenty of their problems disappear. Dumped all those nobodies down that chute. What we did or didn't do, it's all behind us now. We're going straight to the top, partner. Yeah, like we died and went to heaven. Bezva intuice, pánové důstojníci, fakt jo, ty kráso, no. No, vypadá to, že tohleto jsou fakt hodně divní důstojníci, jako nebudu vám lhát. Dobrá, tak jo, nějakým způsobem se samozřejmě ještě musíme dostat přes ty skurvený okna, nebo spíš přes ty blbý dveře. Doufejme, že to světlo tak trochu hnedka rozsekalo. Je to dost pravděpodobný, stejnak máme za úkol dostat se na to skurvenou střechu. Odkud ten demet nějak spadnul, jelikož ty důstojníci fakt nějakým způsobem to tady řeší. Tak jo, půjde otevřeno, anebo zase budou skurvený zamčený dveře. Furt jsou zamčený dveře. Nic dalšího jsme podle mě nezískali přímo tady v těch hovadinách, že jo. Furt jsme v tom stamém věci, takže dáme tam ještě samozřejmě tohoto ukázka z toho ztraceného filmu. Doufám, že tam tentokrát najdeme něco lepšího. A jasně, samozřejmě jak jinak. Tady ty blbosti. Nějaká další přesah? Něco takového by se možná hodilo. Nedá se dostat dovnitř? Nedá se dostat dovnitř. Já mám pocit, že tady nějakým způsobem to tady, když jsem to tady hledal úplně naprosto poprvé, měl jsem s tím nejčí problémy. Jo, aha! Jo, dobrý, už jsem si vzpomněl. Tady by měly být skurvený dveře. Mám pocit, že když to tady budeme lézt, tak tady je nějakým způsobem naleznem. Takže, nejlepší v New Yorku. Jen to tam nahoď. Tak, jo, jo. To se dostaneme semhle. Takhle to tam hodíme. Tak, jsem tady. A nahodíme kult slova. A furt tady nejsou, oni tady byli ty skurvený někde nějaký blbý dveře. Ale kurva drát, jak se k ním dostat? Ty vole, ono to bude v prdeli. Jak se tam mám dostat? Prdele. Tak jo, já to zjistím a nějakým způsobem to samozřejmě ještě musíme samozřejmě ještě nějakým způsobem prohledat. Jelikož někde tady by měly být nějaký skurvený slova. Jak jo, já to zjistím, hnedka jsem tady. Tak jo, našel jsem cestu dál a to je velice zajímavé, jelikož my tady jsem si, jelikož je to pravda, našel jsem cestu dál už sám, jenže tady byly dveře. To vím moc dobře, ale my potřebujeme, aby tam svítily světla. A to je právě ono. Takže, aby jsem se tam dostal přes ty skurvený dveře, uzavřu se tam, jelikož tady pak je vždycky skurvená přehrada. A já tady obnovím světla.
Jo, svítí nám sem pořádný policejní světla a to se stane, že tady je to skurveně zabarikádovaný? A dveře jsou otevřený. Jo, až takováhle píčovina to je, a to je jedno. Důležité je, že už se dokážeme dostat dál. Tak ale ne, otevři nám prosím tě dveře. Wow, jaký plot twist, když jsem vešel tamhle o tamto, to je strašná hovadina. Tak jo. Straight to the top. The dirty cops lived in the city. Their city. They had committed repulsive deeds to get there. They told themselves it was worth it. OK, ale ne, doufejme, že máš tentokrát pravdu. Tak jo, bereme roha nahoru. Já budu jenom skutečně doufám, že to tentokrát bude doslova dobrý. Tak, to je dobrá. Tak tady máme reflektory. Ty samozřejmě každý moc dobře zná. Teda skutečně doufám v toho, tu záležitost. Co? Ty hovado, já tě vidím, mám pocit, že ty nemizíš. Já se parchanti po nás půjdou, 100%. Ale nejdřív to tady celý projedu. Takže, máme tady nějakou hovadinu, takže to tady vybereme. Co pak tu máme hezký, jo, náboje a baterky? No vlastně, že jo, baterka se rozhodně bude hodit. V tuhle chvíli je to vždycky velice důležitý. Prokletá záležitost. Dobrá, vypadá na to zatím celkem v klídku. A dobrý, jde se odsaď dostat. Tak dobrá. Tentokrát těm kufříkům fakt věřím a doufám, že to bude tentokrát fakt dobrý. Tak jo, chtělo by to nějaký progres. Co takhle to tady obejít? Pěkně záležitostně, samozřejmě. Ty kráso. Já samozřejmě to vždycky jde obejít, proč ne, taky, že jo. Tak jo, jde to otevřít? Ty, ale ne, kurva, do toho vždycky nemusíš vrazit. Bude to otevřít, že jo. Máme samozřejmě nejspíš nějaký secret, ne, kurva, je to otevřený, to se samozřejmě zamčený. Samozřejmě tady ještě můžeme nahodit naše slova moci, kterým nějakým způsobem to samozřejmě zase můžeme dostat se. A jo, safe zóna. Tak jo, no, to jsme se dostali sem. Já jen doufám, že tady nějakým způsobem můžu sebrat spoustu věcí, jelikož mám kompletně plný inventář, takže tohoto nepotřebuju, teda alespoň prozatím, samozřejmě tohoto si nechám. Kdo by totiž nechtěl mít u sebe granátomet, kurva, drát. A jedna tady ta věcička, jo, hnedka tři místa rovnou. Mám pocit, že to celkem se rozhodně bude hojit, takže beru všecko. A samozřejmě světlici si hnedka hodím zpátky. Jen tam nahoď. Ty vole, těch světlici je zase strašně hodně. No jasně, že jo. Tak jo, máme tady někde žebřík? No jasně, že tady máme žebřík, jen to prohledej, jen to prohledej. Já jen doufám, že tady najdeme nějaký další slovo moci, nebo další ozvěnu, kterou samozřejmě zase můžeme všechno prohlídnout. Jo, tady byla ta skurvená ozvěna, takže to chce samozřejmě ještě projít. Takže, slovo ku slovo moc, tady je to kult slova. To tam nahoď. Tady je ta skurvená ozvěna, tak jo, schválně se nám řeknou tentokrát. Got me, Mr. Casey. I'm all yours. Go ahead. Ask that burning question in your mind. How did you do it? How did you get me into that film clip without my remembering it? Talk to me, damn it! A funguje AI, ne? Good, good. Now you're ready to meet the Grandmaster. He's waiting for you in the projection booth where everything will be revealed, where he will project a new reality onto this one. And now, Mr. Casey, I've played my part to the end. No, no, no! Crazy bastard! Why'd he jump? No jo, velmistr. Was that where I find the murder site? Tohle je 100% místo vraždy, kurva drát, celkem slušná vejška na to, že to jumpoval, no jasně, že jo. Tak jo, hodíme tam rovnou toho velmistra, když už jsme toho tady hezky pěkně vymámili. Jak moc mi to změní? Ty vole, to je tma jako v prdeli. No jasně, že jo, totální tma. Mám pocit, že tentokrát je to fakt slušný progres venku v noci. Tak jo, doufejme, že tentokrát už budou mít veškeré dveře otevřený, neboli spíš, no jasně, doufejme, že budou otevřený, ale jen skutečně v to doufám. Tady to nějak, dle mého názoru, jde vždycky nějakým způsobem projít a někde tam bude nějaká hovadina, díky kterým ty dveře otevřeme. Takže se pokusím to nějak otevřít. Ono, spíš to jde projít, takže tam na té druhé straně bude nejspíš tým. Podle toho, co si pamatuju, tak tam vždycky byl tým. No jasně, jeho specifické broukání, které viděl v nějakém skurveném seriálu a on to prostě musí furt opakovat. Hey, Alan. Zdar, jak je? It's good to see another sane face. Fakt? No jasně, že jo. Já si tady čmáš z náboje, doufám, že ti nebudou chybět tentokrát.
Ale za nic není. Počkej, ne, je tady nějaká skurvená fléra, jasně, já jsem si ji vůbec nevšim. Co to máme tentokrát? Náboj do broky? Jen to rozsvěť, kurva, ale ne. Tak. Hnedka je lepší záležitost. Já si tu čpajznu v mapu, doufám, že ti nebude vadit. Jen nezvou, koukám, že si vůbec nepokročil zase. Přesně tak, Scratch může být všude. Sounds like you've been having a rough go. I've been there. The missing time. The aliens. Mimozemšťané? Wait. What's this about aliens? Oh, I was just convinced that everything going on with me was because of aliens. Abductions, signals beamed into my head, that kind of thing. Now I know it's been Dor all along. Takže mimozemšťané jsou, je Dor nebo co jako? No, uvidíme, no, chybí ty časy. Missing time. It's the same thing I've been saying. The dreams. Sometimes I wake up in a completely different place, missing entire days. I have no idea what happened, but I'm trying to find out. Things always get better if you just keep moving forward, Alan. No jasně, že jo, takže jdeme pokračovat. Já tě tady možná vyberu, a ne, tohoto nejde otevřít. Jsi něco jakém zklamal, ty me, fakt, že jo. Tak jo, otevřený dveře. Vypínač ti tady ani taky nemůžu přece vaknout, takže všecko, co tu má, tak je tu naprosto k ničemu. Parchanti tu zase jsou. No, já jen doufám, že to dokážu projít. Kurva drát, vy jsme si nechci nevejít. Já chci být naprosto v pořádku s váma, prdele. Ne, kámo, drž hubu. Já chci desky dolů. Já odsud zdrhnu. Máme svého vlastního velmistra, to je všechno, co teď v tuhle chvíli potřebuju. Jo. Tak. No dobrá, tak jo, teď si jen odsud musíme dostat, takže. Potřebujeme dveře. Na jakém bylo ty skurvený dveře? Na kult slova? Ne, počkej, na kult slovo to nebylo. To nebyl kult slova. Ne, bohužel, žádný kult slova to rozhodně nebyl. To byl ukázka ztraceného filmu možná? Já teď nevím úplně. Ten to taky nebyl, do prdele, tak to byl ten nejlepší z New Yorku. Tak ukáž. No, tady máme ty zázrační dveře, do prdele, taky člověk nemůže vůbec nic. Nahoď to tam, projdeme to hezky tam, kam potřebujeme. Rozraž to, hnedka je lepší věc. Bereme světlo, sorry kámo. No jo, hned ty lepší zážitost. Bez světla je vždycky lepší věc. Já se potřebuji dostat samozřejmě na velmistra, jenom tam nahoď. Jo. Bude to projít? Prdele! Skurvený Nightingale, ty vole, fakt jo? Vždycky mě nějakým způsobem vždycky Noro dostane. Tak jo, doufejme, že když už teď máme... Hej! Ty parchante, fakt že jo? Vždycky po mně půjde někdo, když mám už někam jít. A já to vidím, to! Jau, kurva! Já to viděl a přesto mě to rozsekal. Ne, skurvená světlice, jenom to dáhoď přímo do ksichtu. Zmrtci vždycky mě dokážou největším způsobem nasrat. Kde seš? Tady seš, na blízko nemáš absolutně žádnou možnosti, já zde dám radši dovnitř do těch skurvených dveří. A jdete za mnou, co? Já vám, pro vás mám překvapení. Tady je. Na. Jak se ti to líbí? No? Parchanti vždycky nějakým způsobem mě dokážu vždycky nasrat. Dobrý, doufám, že nás nebudou pronásledovat. Ty hovada vždycky nějakým způsobem dokážou zkazit náladu. Tak jasně, to jsme se dostali semhle. Přes ty skurvené dveře. A teď nám jediné chybí, a to dostat se samozřejmě do, no, do toho našeho parádního sálu. Co zase? Hovada, kurva drát. Jau, nech mě bejt. Mám brokovnici a nebojím se jí použít. He? No jasně, že jo, já tě ještě moc dobře vidím. Počkej, já využiju radši našeho pořádného revolvera, když už ho mám. No jo, dvě hlavy a je po něm. Parchant jeden. Tak jo, mám kurvavsky zničený životy, takže nahazuju samozřejmě našeho pořádného... Léky do žíly. To chce painkillera. Nahoď tam painkillera ještě ho tam hoď. Ještě jedno, vůbec si toho neboj. Dělej kurva, ale ne. Chci to dát do povace. No. Tak, nahodíme tady do vstupní haly pořádného velmistra, ať tam máme. No, hnedka je lepší život. Zdar. Dobrý, ten by nás snad neměl otravovat. Teda skutečně v to doufám. Dalšího parchanta tu máme, do prdele, ten parchant něco určitě má.
Ne, ne, dobrý, ten se rozplyne. Tak jo, ty se s kámo rozplynul, je zase další záležitost. Jau, kurva! Jau, nechte mě bejt! Já chci žít samozřejmě, takže mě nechte bejt. Dobrá, zdráme ke světlu, jelikož ke světlu mě nikdo nedostane. Ty furt svítíš, co? Zejné do prdele, nesvíť mi tady. Jo, mi vždycky bude svítit semhle. Já to přepíšu na Kinosa a přepíšeme zase na velmistra. To je jako, že toto nejdál, co jsme se taky dostali. Já už tě vidím. Dveře, jo? Skurvený dveře. Tak jo. Musíme se dostat do těch skurvených dveří. Nechte mě bejt do prdele, já do těch dveří se dostanu, i kdybyste tam nějakým způsobem mě otravovali fakt trošku víc, než si myslíte. Tak jo, dveře otevřeny. Lezeme tam. Ne! Kurva drát. Jsme ve filmu. A máme tady naši brokovnici. Tak, teď ta důležitá věc. Musíme najít Caseyho a Zayna. Zayn tady někde bude. Clown v masce? Cože? Tak jo, doufujeme, že to tentokrát bude trošku lepší. Dobrá. Zayne, seš tady? Nebo Casey? Mně je to jedno, jeden z vás tady musí rozhodně bejt. OK, tohle je exit, mám pocit, že jsem se dostal do toho z té věci, kam jsem pak nějak chtěl. Půjde to otevřít? Půjde to otevřít, no jasně, že jo. Počkat. Smyčka z vesmičce? Zmet si, kurva drát. Zase je to furt to samý. Vy parchanti, já to furt procházím. No jasně, že jo, vždycky nás bude brát ze nervy jako svině, otevři to. Tak jo, tentokrát je to něco jinýho, tentokrát to fakt nejde projít těma dveřma. Aha! Oni tady jsou dvoje dveře, dokonce troje dveře. Do prdele, oni ty smyčky jsou fakt zamotaný. Ale je dobrý, je to tentokrát, co to jiný dveře. Já už tě vidím. A už tě zase nevidím. Jak je možný, že zdráš? No jasně, že jo, tak jo, tentokrát ty dveře jsou trošku jinde. Tak bereme jindy. Skurvený dveře. Já vím, ale ne, já vím, už ti fakt hrabe na maják, ale to z toho asi nemá obdoby. Chtěl by tu najít dveře. Kde pak nějaký ty skurvený dveře jsou? Trošku jiný dveře, co? Zase zpátky na začátku, ale i tak musíme jít furt dál. OK, tohle je trošku něco jinýho. Teď mi už nezdrhneš, nezdrhneš mi, seš tady zavřený. Co pak máme hezky, jo? Máme nějaký způsob, můžeme projít? Jiskra světla nebo fotografie od Alice? Můžeme použít něco z toho? Nemůžeme nic. Já nevím. Já to prosím jak projít, vůbec to nejde. Je to jen herec, nech ho bejt, ale ne, musíme v pohodě nějakým způsobem to tady musíme projít, tady těch dveří je sakra hodně. Takže, jasně, musíme prostě pokračovat. Prdele, je tady všechno zamčený? Klid, jen se nestaneme monstrem. Nož, co? Our dialogue forced and ridiculous, in desperate need of another pass. No jasně, že jo, ale my zatím nemůžeme nějakým způsobem nic s ním absolutně nic udělat, takže co jako teď máme jako dělat? Máme teď projít zpátky? Tak jo. Bereme zpáteční cestu. OK. Nějaký nůž nebo co, já nevím, zjistí se. Lol, OK. Jsme se dostali zpátky sem. Nazdar, kámo, furt pro tebe nic nemám, bohužel. Žádnej nůž nebo něco na ten způsob. Jde to otevřít? To otevřít nejde. Dobrá, to jsme se zase dostali zpátky. Nějaký nůž by tu někde měl být, možná. Tady je nůž. Ne, kámo, já se tady toho fakt nebudu litovat. Co? On zdrnul. Pojď sem, já tě podříznu jako to jehně tamhle. Jesteš? Se zdrhnou, ty vole, ty parchanti jsou strašně rychlí. A dlouhá chodba. Počka, tohle to bylo kafe svět kafe? Jo, jsme tady.
A ozvěna. No jo, tak schválně, co nám tentokrát řeknou. Jen to tam hezky nasměruj. No my nejsme Alex, bohužel. A tady ho máme. The only place any of this makes any sense is in your psychotic brain. As a fictional character in a story, you fulfilled your purpose. You brought the writer of the story here. You can go now, Casey. No, I'm not going anywhere before I get some answers. How was I in that movie? Why does all this feel so familiar? What? Who the fuck are you? Who the fuck am I? No! And welcome to you, Alan Wake. What the hell? Nazdarek, jak je? The ritual to lead you on. We're just one step away from your final destination, Mr. Wake. But first, here's an unanswered mystery for you. If Casey was fictional, and you assumed his role as a detective, are you now fictional too? Možná. Mr. Wake. The visions were getting under my skin, coming too close for comfort. No jo, já vím, ale ne, tohle je naprosto v prdeli. Ty parchanti nám se snaží dostat do hlavy a to je právě celkem špatný, to si zjistíte prvé. Tak jo. OK. My jsme se dostali do toho, z toho nahrávacího studia, kam jsme celou dobu chtěli se dostat, ale nic tu furt nemáme. Je to slepá ulička, jako svině. Ale houby, nic jsme nepřehlídli. Jenom toho herce, to je tak všechno, co jsme dostali. He? Normální svět? OK. Vypadá to, že jsme se dostali z nějaký skurvený smyčky a jsme tam, kde jsme měli být celou dobu. Zejné, seš tady. Zase ten skurvený svět kávy. Proč furt vidíme svět kávy? A jo, jasně. Přesně tak, Alane, tohle jsme už skládali za ságu. A tohle je hodně zajímavá záležitost, jelikož tohle to bylo vždycky hovadina na toto se skládat. Ale máme tady ten nůž, ano, jistě. Máme tady tu skurvenou masku. Máme tady oběť. Jen mi tady chybí jedna věc, a to je ten skurvený šílený smích, ale to je asi tak jedno. This is how I could help her. Saga Anderson, listen. I've been tricked. Scratch wrote returned. I tried to fix the story, but he stopped me before I reached the end. He has it now. It's the key to escape. What do you mean, escape? Wait, Scratch. I need to stop him. I need to stop him before he gets out. He's after Alice. I'm still trapped, but I'm making progress. I wrote you in to be the story's hero. Scratch made a horror story. I need to match the genre. It has to be dark, but the hero can break through, save her family, save us all. Save her family? Are you talking about my family? Yes. Whatever you're doing, it's working. You just need to keep going. If we have Vivi in the horror story. I was closer now. Closer than ever before. But there was no time to lose. Everything was hanging in the balance. I could still lose it all. Parliament Tower. I had to make it work this time. I could stop Scratch, get the manuscript, fix its ending. Tak jo, toto je k ničemu. Bereme roha. No dobrá, tak jo, to jsme se dostali semhle. A jediná možnost, kterou kam teď musíme jít, je dostat se do budovy parlamentu. A to je tak všechno, kam se tak musíme dostat. Otevřeš to, Lane?
Hnedka je lepší život, když už to dokážeme otevřít. Kurva, Drea, taky se z tohoto kina taky musíme ještě dostat. A zdrnout odsud. He? Jo, jo, jasně. Proto to otevřít? A tohoto otevřít nejde, to mě celkem zklamalo a to je jedno. Tak jo, kino nám nějakým způsobem už přestalo... Nepřestalo. Samozřejmě potitulková část je vždycky ta nejlepší. A to jsou jenom ty písmena? To je všechno? Ne, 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 počkej, je toho víc. A jasná věc, bezesná noc od Thomase Zejna. Alex Casey, no jasně, že jo. Ještě dalšího něco tam máte hezkýho. Jo, jako vrach je tady ten parchant, ach ty je jako uklízeč. Máme tady ještě Alana Wakea, doufám, že tady někde bude. Thomas Zane, no jasně. Hudba. On už vlastně běží ten film, no jasně, že jo. Co hezkýho tam ještě máme. Casey se rozlíží, kam si. Světlo. A co je za ním? Kultista? Hodně divný kultista. Vyřídíš ho? Střelíš ho do ksichtu? A nebo ne. Kultista tě zdrne. Skurvený okno. Teda dveře. Kej si vejde. Tak jo, já do toho přestanu kecat, on to nějakým způsobem dopadne. Onko täällä ketään? Ahti. Sanovat, se joka varjoon tyytyy, valon ihmeestä paitsi jää. Lähden.
Lähde kanssani. Mutta vasta tämän yön jälkeen. Suojan pohjalla änkyrä kännissä ja huusi ja sopertteli, että arvo, arvo, rakas veli, anna arvo, mä kuolen. Ai saatana. Tuhlaajapojan paluu. Ja häntä koipien välissä. Tuliko hakemaan anteeksanta? Uutiset mistään paluusta ovat ennenaikaisia. Tulin vain käymään. Ja nyt kun muistan, millaista tämä touhu täällä on, en viivy kauaa. Missäs veljesi luuraa? Pisti hengiltä. Rupes käymään aivoa se ainainen länkytys. Uurilahen mestarille. Mutta ei se paskaveli kelvon edes siihen. Sä olit mestarin valittu. Vaikka mä koskaan ymmärtänyt, että miksi. Päiviltä pitäis sinutkin pistää. Mitä on? Nyt tuli tupen rapinat, poika. Leikataan parta! Leikataan pojalta parta! Miksi palasit, kun kerran lähdit? En aikonut. Mutta nyt löydän itseni täältä. Nyt on kai kirottu. Kirjoitettu sadistisen kirjailijan tarina. Kierrän kehää. Maa on syklinen laulu. Mites siellä valtion kontrollivirastossa menee? Väärä virasto. En ole siellä töissä. Sitä paitsi, sain potkut. Ei olisi tarvetta talonmiehen apulaiselle. Ei ole. Tämän tilan isäntä katosi yön selkää vuosia sitten. Sen jälkeen, kun sinä lähdit. Merkit on ilmassa, että multakin loppuu hommat pian. Siksi kyselen virastosta. Ehkä saan sieltä töitä. Malja. Mille juomme? Yöttömälle yölle. Palasin luoksemme. Thank you.
tämä riitti vie sinut tuon puoleiseen. Sanotaan, että Alain kurkotti liian pitkälle yön syövereihin. Eikä löytänyt sieltä enää pois. Kannattaa varoa sitä Alainin mustaa leskeä. Taisit olla vähän heikkona häneen. Pelkäsin häntä. Me pojat oltiin aina vähän toivottomia naisten kanssa. Vie sinut tuon puoleiseen. Hän palaa. Ja sinut lukitaan huoneeseen.
kukkani. En kierrä kehää. Tämä on spiraali. No, tak bezva, tak ty kráso, ty jedním slovem, masakr. Parádní Zeynův film, to jako rozhodně, jo. Já jsem ho v životě neviděl, ten film, já jsem vždycky zdrhnul strašně rychle a právě vůbec jsem o ně nevěděl, že tady vůbec se ještě bude hrát. Já myslel, že se bude spíš hrát během toho, co jsme tady to tady celý řešili, ale ono vůbec. Ono to tady se přehraje prostě a jednoduše přímo, lol. Tak jo no, to jsme si zabili pěkných prakticky 10 minut určitě, tyjo, takový ale hovadina, ale pěkný film jako určitě. Teď jenom jedna důležitá věc. Další přesah, taková pěkná ozvěna, tak schválně, co nám zase řeknou. The irony of being trapped in a postmodern detective story. I felt watched. The eyes of some unseen audience on me. I wanted to turn to the hidden camera and tell them to fuck off. But I didn't know where to look to break the fourth wall. There would always be another case for Casey. A million stories in this dark city. The night opened up to welcome me. I walked into her arms. Roll credits. No jo, Casey, já vím. Kurva drát. Tak, teď je důležitá věc. Musíme odsud zdrhnout, takže přepíšeme, musíme to přepsat. Počká, tohle jsem nechtěl. Já chci se přepsat. Musíme odsud zdrhat. Takže počkat, kinosál, jo, ty vole, ten si jako jak dostaneme odsud, takže musíme přímo sem. Jsme tady, my nejsme na my nechceme velmistra, my chceme kult slova, nejspíš. Tak ho tam nahoď. A ok, to jsme se dostali semhle, to já nechci, takže nejlepší z New Yorku. A kurva drá, taky ne, jo, to jsou hovadina, takže tohle je ta ukázka ztraceného filmu. No, hnedka je lepší život, kurva drát, pořádný dveře. No, díky toho z tomu už konečně můžeme zdrhat, takže. Teď máme za úkol důležitou záležitost a to je dostat se do budovy parlamentu. A mám pocit, že přímo tady v tomto skurveném parlamentu to tam všecko bude právě už končit. Neboli, počka, proč bych chodil tudy mal, když jsem si otevřel zkratku, ne? Taková věcká věc, počkat. Otevřel jsem si ji vůbec. Další hovadina. Kde pak máme tu zvěnu? Tady je. Tak co hezky nám řekneš? Something kept me going. A broken man. No hope, no prospects, no love. Too stubborn to die. Like a cockroach with a misguided sense of honor and justice in a city where there can never be justice. OK, já tě rozhodně 100% chápu. Ale mám pocit, že tudy má stenak musím nějak zdrhnout. Jo, tady jsou dveře. Já jsem si říkal, že ty skurvené dveře tady někde nějakým způsobem zase najdu. Ale jsou tady, takže je to naprosto v pořádku. Takže. Do parlamentu, když se dostaneme, tak mám pocit, že to je právě konečná pro tady Alana Wakea. Je to prakticky závěrečná hovadinka.
Takže to udělám tak, že já se dostanu zpátky za Ságou, jelikož musíte projít za Ságu, abyste mohli projít za Alena, takže tady to je takhle jistým způsobem zase vymyšlený, takže počkat. Vyberem tady hovadinku, tu si rád vezmu, a tady nic není, kurva drát. A tady je ta budova parlamentu, takže musíme někde najít samozřejmě náš hodně dobrý a společenský mob. Jo, já vím, ale ne, já vím, nějakým způsobem toho se musíme zdrnout. Tady máme co to, tady je Alice? On tu není Alan Wake. No, takováhle věcičky zase zdrhají před náma. Ne, utíkej. Já vím, musíme zdrhat. Tady by měl být ten skurvený mob možná. Jo, je tady mob. Já už si říkal, že ten mob zase nikde jinde je. Tak je, uložíme a mizíme zase za samozřejmě za Ságou. No dobrá, to jsme tady. Sága se dostane samozřejmě jak jinak tam, kam potřebujeme, jelikož teď už stačí jen na pouze projít si to tady hezky za to storem a no, rozsekat skreče. Jakmile ho rozsekáme, tak se stane to, že no samozřejmě, jak víte, pořádný boss fight a všechno okolo. Haha, ty kráso, ten boss fight bude zajímavý a hlavně to bude sakra dobrý, jelikož ten rock'n'roll, jak to zahraje Thor a Odin, tak to bude jejich poslední koncert. A mám pocit, hnedka vím, jak pojmenu tu epizodu. Jo, poslední koncert All Gods of Asgard. Samozřejmost sama, tak jo. Mám pocit, že tady bych to nějakým způsobem už mohl zakončit, nebo něco na ten způsob, už jen kvůli tomu, že teď už tady prakticky jenom se zastavím a končím, no. Takže nicméně, to bude vše pro dnešní epizodu. No jasně, že jo. Všechno samozřejmě vždycky funguje, tak jo. V pravém horním rohu můžete nalézt odkaz na tlačítko playlist, kam postupně a pravidelně přidávám epizody. Mezitím, pokud nechcete propásnout další část této Let's Play série, nezapomeňte na odběr a uvidíme se příště u další části. Tak čus.